hmotnost těch hodinek je 73,8 gramů, rozměry jsou potom 11,1 mm a tady na tloušťku šířka je 6,8 mm a výška potom 56,4 mm. Ty hodinky tak pohání 8 MHz procesor, je tam jednojádrový čip a displej má výšku 1,63 palce, tedy zhruba 41 mm a jedná se o 320 na 320. Tady byl ten pohotovostní zón, když se nám někde zobrazují informace o času a dále tady máme informace o počasí. Potom, když takhle provedete na hodince, upozorním, že ty hodinky se ovládají pouze gesty, jsou tady žádná tlačítka. Pokud provedete takovéhle gesty nahoru, tak se vám zobrazí telefonní válnice, kdy vlastně ty slyšíte hovor, samozřejmě jsou spánované telefonem a potom telefonem se tady samotné zajímavé a párovo také ještě tady můžete skrze NFC. Já ten telefonní panel zvolám zase zpět a budeme vám najít správné gesto a podíváme se na to hlavní prosím. Znamená tedy takhle, gesto potom vertikální které se můžete poslat mezi jednotlivými nabídkami. Podívejte se, že tady máme například hlasové ovládání Discord, takže ty hodinky opět ovládám poslední příkazný, že dále nechybí galerii obrázků, kde si můžete právě ty obrázky takhle všem podížet. Pro pomazování obrázků tady potom na přední straně, na tom předníku je kamera, tam má rozlišení 1,9 megapixelů, ale každý samozřejmě autofokus, jinak ty hodinky mají 4 GB internet, které si právě ty fotografie můžete ukládat a to také některé věci na nás vyzavají operační výzva. Nebo se potom dostanete do dalších aplikací, například v té galerii a budete exploitovat odboratů, tak se právě dostanete do rozpět, další tahem zkusíte na hlavě a další tahem potom zkusíte fotoaparáty, fotografovat a posuzovat takové špionážní záběry. Když nejsem si jistý, že tahle ta funkce bude opravdu v realitě hodně využívána a především jsem zvědavý na to, jaká bude ta kvalita těch fotografií a případně pořizovaného videa. Jak ty hodinky tedy jsem zmínil, tak komunikují přes Bluetooth, máme tady verzi 4.0, kterou úspornou variantu. Máme si ještě